jsou v gymu. Tady čekám na Fieldu, dal jsem si kafe a pojedeme do Bračic a tam budeme trénovat, budeme pracovat na posedu, vůbec na nějakým pohybu na motorce, protože Fielda je hodně opatrný a myslím si, nebo na té mašině se nehýbe tolik, myslím si, že by potřeboval dostat víc pohybu a víc agresivity do jízdy, aby byl rychlejší. Myslím, že to je takový bod, kde on se zasekl. Takže cesta z tohoto bodu vede začít být agresivnější. Dávat víc plynu, víc motorku vytáčet, držet díl plyn, líp si do ní sedat, líp si do ní lehat, líp v ní stát. Tak a na tom budeme pracovat dneska. Tak už se za riderem na cestě. Fielda Klabačka s náma chodí trénovat. Už nějakou delší dobu, máme za sebou nějakých 20 tréninků. 21 už myslím. Píši se to, 26. 26, já flipoval by to nám zřejmě. Ano. Jak jsi tomu došel? K tréninku nebo k vám? 26. 26. Sám nevím. Prostě se mi líbí, takové krásné číselko. Aha. Mně se taky líbí. A ty s ním závodíš? Jo. Máš ho někde vytetovaný? Nemám vytetovaný, nemám to ani neplánuju asi, ale... Už si to budete všímat schválně. Soustřeďte se na číslo 26 a uvidíte, že ho vidíte všude. Jo. Dívám se, čekaj, ještě mám. Toto je pro Máru zimolku. Závodu v Pacově. Slunce svítí. Mokro jak svín. A tady je 26. Mašina vymazená zle. Fielda je endurák, tudíž vždycky jede víceméně na oči. Budeme trénovat. Teď si snajel nějakou trať, měl jsou na oči, a což u endura tak bývá, že jo? Ty když pojedeš možná za škov budeš znát, ale když jedeš endur, tak to je většinou, takže jedeš na oči, že jo? Souhlas? Yes. Yes. To tam pouštět asi. Plynulo zatáčka. Jo. Představ si, že tu trať neznáš. Já bych osobně se do nějaké plynulosti nepouštěl. Jo, když jasně, plynulost je dobrá věc, ale není to cesta, kterou bych se já vydal. Já bych se naopak v tvým případě pustil takové té jako víc divokosti. Jo, já ti pustím. Takže teď to uděláme tak, že na plynulost kašlem, souhlasíš? Yes, dává to smysl? Jo. Jo, takže spíš budeme divočit a pak v tom divokým budeme hledat nějakou plynulost. Tak teď ukážu nějaký, nebo nějaký video, kdy on jel. Tak, co na to říkáš? Není to tak jednoduchý, jak se přeorientovat. Aha. Jak jsem si myslel, že to udělám. A... Hele, teď tam pošli ještě lokty výš. Potřebuješ dostat lokty výš. A není to jenom o loktech. A ty potřebuješ i rozšířit hrudník. I ramena od sebe. Když vyjíždí se zatáčky, fakt tam pošli lokty mega od sebe. Ramena od sebe, lopatky od sebe. A nahní se dopředu. Zkus si představit,
že tvoje tělo prostě míří dopředu. Zkus pracovat s nějakou myšlenkou, prostě chceš se dostat přes řídítka. Chceš se dostat přes řídítka. V tomhle bodě bych se s tou motorkou vytáčí zatáčku. Ještě kde to drží zhruba? V té první části zatáčky. Si tu motorku co nejvíc zlom pod sebe. Jo? Jak jsme se učili prostě motorka tě co nejvíc vohla. Ty se s ňou nechceš se tady prostě s ňou prát. Jenom tam vohní a tě vohla a ona si bude zatáčet. Šlo ti to nějak? Ne. Vůbec. Jakože snažil jsem se jít dopředu, dát řídítko, ale jo. Ty se nemyslel na ty lokty a rozšířit ten hrudník. Jo. Ale půjdeme to za chvíli zkoušet a budeme to dělat pomale. Jo, pomalinko, já jenom chci, jestli na to reaguješ. Pak tady je nějaký odskok, vytočíš pravo zatáčku, je tam odskok. V tom skoku měj furt plný plyn. Jo, a kdyby prostě chceš dopadnout a ta motorka by akcelerovala mnohem rychleji. Není to, že hop, pohopnu si, pak ještě přidám. Drž tam plný plyn, jak blázen nějaký. To zkus. Jo, dej dvě kolečka, ještě další. Jak jsem čekal, tak natáčet sám sebe je celkem problém, tak jenom jsme se přesunuli k trati, kde budeme jezdit jako osmičku jenom. Teď první jízda je, že Fielda jezdí bez brzd, protože Fielda moc neřadí, takže úkol je řadit jedničku, na jedničku projet zatáčku a buchnout tam dvojku, pak jít zase do jedničky. Zase jsem mluvil a natáčel jsem. Chtěl bych, abys teď jel s tím, že jdeš to stejný, brzdíš, ale zaměříš se na pohyb dopředu. Co nejuvolnější tělo a budeš ti tlas přes řídítka. Jenom tohle dělej. Fieldo by to nešlo, takže jsme museli zpomalit a teď to pojedeme pomale. Vlastně asi na to, že to je moc věcí naraz, je těžký, no. Fielda má nějaký zvyky a teď je postupně budeme předělávat. A co jsme neřekli, tak je vlastně, že tady jdeme na šestidenní. Fielda se rozhoduje šestidenní ve Francii a chceme, aby tam zajel trošku líp, než jezdil doteď. Teda chce to on, já mu v tom pomůžu. Už jsme napsali plán. Takže Fielda už jel v pondělí do práce na kole a koupil se ve studené vodě, objednal se na masáž. Yes. Trapí je tu jedničku. Jednička. Super, to chci, aby dělala motorka. Takhle je zmala, tam musí omezovat. Ne, omezovat. Zvouček. A je to úplně jiný speed. Úplně jiná rychlost. Super. Tak, Fielda skončil ve křách. Už to vylovil. Jsi nadřídítka. Starý zvyky. Nadřídítka. Yes. Furt nadřídítka. Pojď. Představ si, že jsi Garcia, pak to je mnohem líp.
co ty říkáš? To hodně technicky náročné. To je to hodně členitý ten terén. Aha. A nejde to rovno. Ne, je to super. Super. Ta mašina chytla úplně jinou rychlost, že najednou? Stejně jak můj tep. Tohle přesně ono. Ty prostě najednou se ocitl zase na úplně novým startu. Jo, prostě jak kdybys nic neuměl. Jo, úplně jinak řadit, úplně jinak se hýbat, úplně jinak dýchat, úplně někam jinam se dívat, úplně jinak držet motorku a myslet na úplně jiné věci. To je nový začátek pro Fildu. Ale pojede druhý směr a tím pádem on začne pomaličku, bude si uvědomovat, kde sedí, jak řadí, kam se dívá, jak dýchá, ale to všechno pomalu. Jo? To je to, co tě může posunout, dělat ty věci pomale. Dělej je pomale, furt dokola, postupně zrychlí. Jak budeš se cítit, že zase padáš do starých kolejí, zastav a začni pomale. Pomale, až to budeš mít navnímaný, můžeš zrychlovat. Správná odpověď. A kolik krát ses nadechl za tu jednu osmičku? Hodněkrát. Myslíš, že hodněkrát nadechneš? Ne tak, jak bych měl, ale... Ukaž, jak dýcháš. Přirozeně nebo... Ne, jak při té osmice, jak si myslíš, že se tváříš a jak dýcháš? Takhle? Ano, jak králík. Ani jedno nezadržíš dech? Já možná v té zatáčce, když jsem ve stresu, tak... Alright. Jsi ve stresu. Dobrzdíš, nedobrzdíš? Ne, spíš tak jako se snažím. Snažím, abych to projel hezky. Aha. Tak jo, tím jsme narazili na další kapitolu. Dech. Jo, s tím je hlavně spojený uvolňování těla. Když se zatneš, tak prostě už v tom se ti blbě dýchá, takže ty potřebuješ to tělo uvolňovat. A s tím je spojený, že i prostě tělo bude samodýchat, že mu nebudeš zavazet tomu dechu. A s tím je spojený i stres, protože jakmile ty začneš ten dech stopovat, tak jako logicky pro tělo... Nevím, dokážu si představit, co se tam děje, když mu nedodáváš kyslík. Jo, přesně tak, spadne do nějakého stresu a víc tuhneš podle mě a krevní oběh a tlak a tep a hlava nefunguje, tak si myslím, že to funguje. Ty ačkoliv prostě budeš mít pocit, že jako asi úplně nezávodíš, že budeš víc uvolněnej, víc v klidu, tak bys tam měl ukázat lepší výsledky. Napadá ti důvod, proč se ti to několikrát nepovedlo? Ty jsi zavřená, tak ať. Ještě nějaký? Nežil jsem napřed. Ještě nějaký? Co bych navrhoval já, je když se teda tam zapíchneš a položíš se tolik, tak v tom bodě by ses měl podívat, kam vlastně směřuješ. Kam ty směřuješ. To znamená, že když máš zapíchlý oči do předního blatníku, tak vlastně s tama i ty vyjedeš někama. Ale jakmile se tam zapíchneš, teď v tom zapíchlým už dávám hlavu navrch a kontroluju, kam pojedu, tak by to mohlo klapnout. Myslím, že to může být ten pravý důvod. Ty nevíš kam. Stopa sice někde vede, ale ty jako hrneš, že jo. Jo, nejlíp asi je nějaký sledování vnitřní, jako
té drážky, to znamená, když má takhle drážku, tady jezdím, že jo, tak sledovat ten vnitřek, jo, který ty chceš kopírovat. Tak, to, co dělal teď Filda, tak byl super, nájezd, dobrý, položil ses, ale ještě tomu chybělo plný plyn a tu motorku plným plynem vyjet. Jo, to bylo taky jakože, jo, zkus se vrátit do toho, kdy dáváš, od tam má ten plyn, ty se ho rozhodl dávat už tam, nebo tam je ještě nájezd, takže tady dáváš někde plyn, ale tady už máš být přesně v tomhle bodě, kde já stojím, tak máš být někde nad řídítkama, tou nohou dávat tlak, nebo myšlenka, chci přes řídítka a dáváš fakt plný plyn. Tady ta mašina by měla být vytočená úplně do maxima. Jo, takže nezapomínat, přestat řadit je hrozně důležitý. Mašina vám pomůže s brzděním a je tam kvalt, který tam má být tohle zatáčka kolem nohy, tady má být jednička. Vytočená, to musí být peklo. Takže teď Filda bude dřív dávat nohy na stupačky. To je přesně ono. Neříkám, že by to bylo dokonalý, ale to je to, jak by to mohlo vypadat. Byl Filda dostatečně vepředu. Sakra, vždycky do toho vlíknu, něco mu řeknu, nenatáčím to. To je vždycky taková. Jo, takže tady budeme držet plný plyn. Na té zatáčce nebyl dostatečně vepředu, proto se mu ta motorka tam těžko bude ohýbat. Nevohneš ji tam tak dobře, jak když seš vepředu na nádrží, ona nás padne sama. Takže zatočený zatáčky kolem nohy dopředu na nádrží. Jestli chcete být rychlý. Tak, podrobná mapa. Tak, Filda si vyjíždí stopu. Je to fakt kolem nohy všechno. To je pomaličký. Teď to pojedeš chvíli druhým směrem. A co tady všechno můžeš uplatňovat? Co budeš trénovat? Lokty nahoru. Je to taky endurové. Kolem nohy. Co všechno tady můžeš trénovat? Pracuj s tím, co už víš. Tak jako lokty nahoru, poses dopředu, dívat se do další zatáčky. Good. Nějak tak, je to hrozně na sobě a všechno tady musí být precizní. Tady víš co, tahání nohy. Přesně tak, pomyslně furt chci jít dopředu, furt chci pohyb dopředu. Jo? Víš, jak jezdí, prostě takhle volají za to, ty chceš vyrůst přes ty řídítka a není kam tlačit. Jak mi zatlačíš, tak už prostě tlačím a husem je rychá. Chci myslet na pohyb dopředu. No a vsuvka vlastně to, co tady dneska dělám s Fieldem, tak to jsme si s Luky měli od samého začátku. A samozřejmě počas naší spolupráce jsem se já další věci naučil. Postupně furt zlepšujeme, ale začátky vypadaly takhle. Byli jsme v Březníku, jezdili jsme asi za půl roku, máme to napsané půl roku, jenom osmičky, než jsme vůbec šli na trať a byli jsme na motokrosové trati. Jezdili jsme u lesíka, na louce, v takovém sadu jabloňovým a bylo to brutální. A tam jsme se učili ještě řadit. Filda teda řadit už trošku umí, ale taky vidíte, že prostě je to líný, takže musí řadit víc. Tak jo. A ještě tady si všímáme, že samozřejmě s Lukym to řešíme taky furt, ale přibržování přední brzdou, takže až teď Fila zastaví, budu po něm chtít, ať sundává prst z přední brzdy. Můžu něco říct? Fila se rozmluvil. Snažil jsem se dívat dopředu. A vždycky jsem byl pohledem o zatáčku dopředu. A jak říkáš, naklonit se nad ty řídítka. Dostat se dopředu.
Takže teďka sundáme prst a opakujem stejný start. Jo, a teď půjdeme na další věc. Teď on už neslyšel, jsem to nahrával špatně. Jo, má položený nohy někde tady, ještě víc, ještě to pojď přehnat trošku, někde tak. A ty vlastně přicházíš o styk s motorkou a o nějakou kontrolu. A suzeravý, co na to řekne, když tu botu dej úplně k motorce, když tam budeš dělat tohle. Přesně, ať tam není ani papír, abys tam nenarval. A chci, aby tam byl kontakt s motorkou na té suplačce. Tohle je hodně brutální věc, suzeravý, co na to Fielda řekne, ale tam pak člověk najednou získá úplnou kontrolu nad motorkou a ta mašina poslouchá úplně jinak. Normálně cítíte, že najednou jste Michel Pichon a jdete vyhrát svět. Takové je to rozdíl. Brutálně, já už to vidím, to funguje úplně jinak. Úplně jinak padá do těch zatáček, úplně jinak z nich vyjíždí a má úplně jinou náladu. Chce úplně jinak jezdit, chce závodit, dává plyn a najednou víc, dává plynu víc. Filo, mohl bys něco k tomu říct? Ne, určitě jste si mohli všimnout, že kontrola určitě lepší nad motorkou, lepší průjezdy zatáček. Dáš tam toho jiného pilota, že? Garcia Josep. A ne. Když se na to soustředíte, je to super. Good. Vypadá to, že se mi za chvíli vybije baterka. Už ani nevidím na displeji skoro. Ale my budeme pokračovat v tom, co děláme. Takže Fila má dneska takovou hlavu, což se dá nějak zpracovat. Fila už s náma má pár tréninků, ale nikdy jsme to neřešili tak detailně. Takže my teď prostě budeme dělat tohle detailně a to si myslím, že děláme to, co budeme potřebovat. Znovu od základu. Znovu od základu. Yes. Tak jo. Čego? Čus. Jak jsem řekl, vybila se mě baterka a teď jsme dorazili do Smart Gymu a jdeme. A já mám ty tři osobáky ještě, do 9 do večera a Fielda jde teď se promasírovat na roller, zatáhá nějaký gumičky, trošku zastrečuje a pak jde na 7 hodin na nějaký funkční trénink asi s kačkou. Takže tak, třeba ještě něco natočím. Tak, já se hlásím z gymu, právě probíhá osobní trénink, ukáž, co dáváme. Mám ještě pak jeden v 8, tady ten nám za chvíli končí a pojedu domů za mou drahou polovičkou. Druhá noha, dávej. O, zase jiný šupy. Tak a volný tělo. Tak jdeš na vrch? Já už nechci, vole, znova. Tyhle chvíli to chceš, super. Pojď čelem motoru. A teď si pojď pojď zahovat ty lítka. Ještě jedný zváš. Tyhle chvíli obrovskou křeč. Svážil se dám na veslovacímu trenažéru. To se stalo poprvé, ale že? Dali jsme tomu zle.